Takže na tatami číslo 3 se rozjíždí jeden pasáž a ukončuje se kategorie. A po této kategorii se připraví dorostenky 14-15 let. Bělová Hana, Kobotová Tereza, Drahanová Aljona, Lindnerová Julie, Brejková Denisa, Květonová Andrea, Frančová Adéla, Hubíková Eliška, Doušová Nikola, Janečková Magdaléna a Vokata Anna. Po ukončení rozjetý kategorie tatami číslo 3.